říkal nějaký ahoj čtenáři, čtenářky, tyhle, to je docela trapný, ne? Videoblog se tomu říká, nebo? Vlog. Vlog, jo, vlastně vlog. Ahoj všichni. Ahoj. Tak, ahoj. Dneska jsme se rozhodli, že vám natočíme náš první vlog a že se pokusíme přidávat častěji. Byli jsme si na to půjčit foťák od Olympusu. Pen EVL, který všichni znáte z ostatních vlogů. A tak jsme se s tím nějak poperem, naučíme se s ním natáčet a pak si ho pořídíme. Jo. Jak víte, tak jsme se s Kristý strašně dlouho neviděli. Ona je v Londýně, já jsem pořád někde a potkáváme se asi po 4 měsících. Takže třeba včera večer, když jsem se měla učit na zkoušku, tak jsem přišla a 6 hodin v kuse jsme si povídali a vypili lahev vína. Takže asi tak. Takže úspěšná zkouška, Míša se vrátila a překvapivě to neudělala. A teďka se teda chystáme do foodshopu, vyfotíme pro vás nějaký outfity, půjdeme na akci druhou a to je pop-up Kosmopolitanu, redakce. A já tady bohužel zase večer letím zpátky, takže doufám, že to všechno stihneme a že si užijeme hezký den. Ty má ta bronka. No, bronka. Jo, neinspirujeme se bronkou. Parod. Protože co jsem si vybrala nějaký vanci slipony, tak neměly mojí velikost. Bylo to prostě složitý a Kristý si nemohla vybrat, protože a úplně z jednoho jednoduchého důvodu. Já jsem si třeba pojela na internet a 3 dny jsem se rozmýšlela, jaký si vyberu. Až si jsem sem s tím, že ty, co chci, jsem si vzala. A Kristý vůbec nevěděla, jaký mají a začala tam jako bloudit jak nějaká splašená, zmatená včela a prostě nevěděla, co se sebou, takže jsme tam byli asi hodinu a půl. Nebo to, že konečně najíst. Samozřejmě ani níž starosti, než si vybírat 3 dny boty na internetu, víš? No jo, ale když se máš učit na zkoušku, tak radši vybíráš boty. Hrozný hlad. A asi přesně 8 kousků sushi. Jo, vidíte správně, tak takhle jedí modelky. Máme napocenej, už jedeme. Kam jedeme? Domů. Jedeme domů. V novém outfitu, který vám ukážeme až v postu. Aniž jsme to koukali. Měl jsem připravený strašně záživný blogerský den, kdy ráno se podíváme do dušní, pak si půjdeme do foodshopu pro boty a pak půjdeme na posezení s Kosmopolitanem. Na dušní jsme zaspali, došli jsme ale do foodshopu a vyřadili jsme z programu i posezení s Kosmopolitanem. Někdy to prostě nevychází. Jdeme radši nakupovat. Jdeme radši nakupovat. Takže zvolíme cestu jako menšího stresu. Nebudeme se tady honit, tak blázni.
Budeme si dát nějaký dobrý, nějakou jamku. Tramvaj. A právě nám přijela tramvaj. Musíš mi udělat ty nohavice. Míše se právě teďka otevřela lahev. Při focení mi. A vidíte, jaký kape z batohu. A na nový telefon. A není vodě odolné. To je překvapení, víš. Jede se a ještě u toho takhle stojím, takže jak můžu hysterčit, když se nemůžu hejbat. S igelitkou, jo, vlogerko. S tím by se směla vyfotit. Míša si potřebuje těch nových bod koupit. Polšky byly, jsem vzala moje a ty se mi frkci nějak strkly, takže je maska na špičce. Protože Kristýna Patyková neumí prát a strkne i ponožky. Ukážu, jakou cute nápad si Míša kupuje. No jo, nový boty. No jo. Na krásu se trpí. S princeznou! Já mám ráda, že tam ta pěna nahoře, takový plesný. Já mám ráda vůbec takhle zdravý věci. Podívejte se, tohle je pořádný jídlo. Be smart minute listrem za 39. Haha. Michaela, to je strašný. Jestli chcete mít postavu jako já? Jeste v KFC.